Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tohle to jsou poprvé na mém kanále tipy na dárky, takže první vánoční video! Dneska tady pro vás mám tipy na dárky z e-shopu Elnino nebo parfémy Elnino, abych to řekla správně, doufám, že to říkám správně. A zaměřila jsem se při té objednávce a při té spolupráci, kterou teda jsem s parfémy Elnino uzavřela, tohle to bude těžký se to naučit, tak jsem se zaměřila na takový ty dárkový kazety a dárkový sady, kterých je všude plno. A já jsem se rozhodla, že vám jich tady pár ukážu, ty, které mně se líbily nejvíc a jsou z různých kategorií, abyste mohli dát něco taťkovi, dědovi, nebo dědovi, mamce, kamarádce, ségře a tak dále. Mám tady celkem 4 tyhle ty alternativy a je to vlastně první díl, protože přesně za týden uvidíte zase jiný a v tom bude už i giveaway, takže na to vás můžu tak trošku nalákat. My už jdeme teď na to, doufám, že tohle video nebude moc dlouhý a že vás to třeba něčím inspiruje a že třeba něco na Elninu pořídíte, a nebo se na ty stránky určitě koukněte, protože je tam spousta zajímavých věcí, které by se určitě hodily každý ženský anebo i chlapovi. První balíček, který tu mám, ten je úplně krásný a rozkošný, hrozně se mi líbí. Tak ten vypadá takhle. Je to balíček od Victoria's Secret, což víte, že prostě všichni strašně milují Victoria's Secret, hlavně všechny holky. A v Čechách se to nedá úplně dost dobře sehnat, pokud třeba neděláte na letišti nebo někde. Je fakt, že ty spreje už mají někde v drogérii, v Tetě myslím. Ale tohle je nádherný balíček, který se teda jmenuje LOVE ADDICT a obsahuje v téhle parfumaci celkem 3 produkty. Je to tělový sprej, taková ta klasika. Je trošku menší, má 125 ml a nádherně voní, musím říct, je fakt krásný. Potom obsahuje v té samé parfumaci 60 ml tělový krém, hutnější. A tady to maličký vepředu je tělový mlíko, to má 125 ml jako ten tělový sprej. No a kromě toho všeho, tam máte ještě takovouhle čelenku růžovou, která je super, třeba když se dáváte nějakou masku, má takový tvar jakože do turbanu, co já mám hrozně ráda, ale je z takového dost zvláštního materiálu, který bych asi úplně naven nenosila, i když je to krásná růžová taková dětská barva, taková baby pink. Takže ideálně, když si dáte make-up nebo když si dáváte tělovou masku. No a samozřejmě ještě k tomu máte tuhle tu nádherný jako košíček nebo taštičku, který je fakt moc povedený, je takový ombré, hrozně se mi líbí. Celá tahle sada stojí na Elninu, já tomu prostě furt budu říkat asi takhle, 588 korun a můžu ji jako vřele doporučit pro nějakou kámošku nebo pro mladší ségru třeba, nebo i pro starší ségru, fakt krásně voní. Píšou tady, že to je parfumace divoký orchideje a červenýho pomeranče. A fakt je to krásná, svěží, taková ovocno-květinová vůně, moc hezky mi to vaní. Jako musím říct, že já jsem nikdy neměla tyhle ty splashe nebo misty od Victoria's Secret a je to fakt úplně super. Pak tady mám takový ty klasický sety, v kterých jsou nějaký parfémy nebo parfémované vody. Pro holky tady mám úplně úžasný parfém, který se jmenuje Born Original a máte v ní 30 ml parfém a 75 ml mlíčko na tělo. Já už jsem tenhle parfém měla v takovém hodně malém vzorečku a strašně moc mi voněl. Hrozně se mi líbí to provedení té krabice, který je takový bílo-rose gold, to teď on hrozně letí, že jo? Vevnitř ta kazeta vypadá takhle, je tam opravdu maličký balení té parfémované vody a takovýhle krásný tělový mlíčko. Ten Adidasí parfém nebo parfémovaná voda je opět taková ovocno-květinová vůně, proto mě to voní, protože já mám tyhle ty vůně hrozně ráda. A oni Adidas to vydal jako svůj první takovýhle jako ofiko parfém za poslední dobu, jestli si pamatujete, tak kolem toho byla docela jako velká kampaň. A udělali právě i pánskou variantu, tohle je teda ta dámská. Já vám teď přečtu, co v tom parfému je. Je tam svěží vůně bergamotu, pomeranče a meruňky, v srdci je potom jemná vůně jasmínu, což já prostě miluju jasmín v parfémech, spolu teda s tóny jabka a sladkého kokosu a uzavírá to celý dotek tonky a cedru, vůbec nevím, co je tonka. Někdo dokonce v té diskuzi, který se pod každým produktem na Elninu můžete přečíst spolu s hodnocením toho daného produktu, tak psal, že se tohleto hodně podobá parfému od Hugo Boss Orange, což já teda neznám, ale mám tady i jeden parfém od Hugo Boss, pánský. No a od Hugo Boss tady mám tenhle ten parfém Orange, ale v pánský variantě. Má to takovouhle nádhernou krabici opět, kterou ale z toho sundáte jenom tuhletu folii a zbyde vám nádherná černá jednoduchá krabice s takovým malým jenom jakoby vytlačeným logem Hugo Boss. To se mi mimochodem na těch sadách hrozně líbí, že ty krabice pak můžete samozřejmě využít jakkoliv, že zabalit do nich nějaký dárek nebo si v nich něco uskladnit. Já strašně skladuju ráda něco v krabicích, mám plný pokoj prostě různých krabic. V téhle dárkové kazetě najdete 100 ml toaletní vodu, což je teda obrovská velikost. Pak tady máte 75 ml deodorant v tyčce, takovej ten tuhej, a 50 ml sprcháč. Celá tahle sada stojí 1188 korun, což je docela dost, ale ten parfém samotný si myslím, že jako to dost vyváží. Je to taková hodně kořeněná vůně. Já přesně při téhletý vůni si představím svýho dědu. Fakt mi to úplně k němu sedne, je to hodně taková kořeněná, pikantní vůně. Já neumím popisovat vůně, klasika, nikdo neumí popisovat vůně, prostě na YouTube. V popisu na e-shopu popíšu, že to je orientální kořeněná vůně pro muže. Tváří téhle vůně se stal Orlando Bloom, což je jako fešák, že jo? Tahle vůně má docela velký úspěch u žen, když opět jako čtu ty diskuze pod tím produktem. Já musím říct, že třeba na svém Ondrovi si tohle nedokážu představit, ale na nějakým starším chlapovi si myslím, že to bude úplně ideální. Poslední dárková kazeta, kterou tady mám, je tahleta dárková kazeta od Calvina Kleina, která se zaměřuje na vůni One od něho, což je unisexová vůně, vhodná teda jak pro ženy, tak pro muže. Má takovýhle bílý víčko, spodek té krabičky je takový jako hodně řvavě červený. Tahleta sada vás na e-shopu vyjde za 725 korun a obsahuje toaletní vodu, která má 200 ml, kterou dostanete v takovémhle zvlášť balení, který je uzavřený, a tady k tomu máte zvlášť jakoby tu střičku, tu pumpičku, kterou si k tomu můžete dát, což si myslím, že je úplně skvělý. A pak tu je deodorant, který má 75 gramů. Je to hodně taková jemná, svěží vůně, fakt hodně lehká, jak když si na sebe nastříkáte vodu. Je to taková ta fakt hodně čistá vůně, bych řekla. Píšou oni, že to je směs tónu pyžma a ovoce na dřevitém základě. Já fakt v tom cítím prostě něco hrozně čistého, jak vypraný prádlo, nebo trošku v tom cítím nějaký čaj nebo něco takového. Není to vůně, kterou já sama bych si vybrala. Můj favorit z těch 4 kazet je pro mě, kdybych si měla vybrat něco pro mě, tak je to buď ta Victoria's Secret, anebo ten Adidas. Ale v roce 1995 se tenhle parfém od Kleina stal nejlepší unisexovou vůní a navíc byla vůně oceněna v roce 2010, kdy byla uvedena do síně slávy The Fragrance Foundation. Opět to 95% jako spokojených zákazníků doporučuje, což si myslím, že je fajn, že si tohle přesně můžete pod těma produktama přečíst. Tohle jsou teda všechny kazety, které jsem od Elnino dostala k recenzi. Já jsem hrozně ráda, že s Elninem spolupracuju, protože my se vždycky snažíme vymyslet nějaký jako nový koncept, co dalšího bychom spolu mohli udělat. Víte, že od nich nedostávám takový ty klasický balíčky, který dostává jako spousta blogerek nebo youtuberek, který s nima spolupracují, ale vždycky se snažíme vymyslet něco nového, co by bylo tak jako aktuálního, co by vás mohlo zajímat. Tak doufám, že tohle vám dalo nějaký tipy na to, co byste si mohli přát pod stromeček, nebo co byste třeba chtěli dostat od Ježíška. Dejte mi vědět, jestli vás to jako vůbec zajímalo. A příště se podíváme na nějaký další dárkový kazety a nejenom na ně. A slibuju vám teda giveaway, takže za týden se uvidíme na stejném místě, ne asi úplně ve stejný čas, ale víte, že já to prostě tak jako se snažím vydávat, jenom prostě, aby to bylo v ten samý den. Omlouvám se, jestli dneska vypadám nějak použitě, ono je asi 0,5 v noci totiž a já jsem teď přijela po celém dnu, kdy jsem byla pryč, byla jsem na oslavě narozenin, ale jelikož už nám zase začíná takovýto zkouškový období, znáte to, tak prostě nemám čas, musím točit takhle po večerách. V prosinci se jinak můžete těšit na spoustu dalších vánočních videí, já doufám, že budete rádi. Já jsem se nikdy na Vánoce na svém kanále tak nějak jako nezaměřovala, ale letos mám naplánovaný celý prosinec s videama, takže si nemůžu dovolit udělat si pauzu, takže vůbec nevím, jak to budu stíhat, ale prostě všechny je natočím, všechny, které mám naplánovaný, a těším se, doufám, že se vám bude u mě na kanále o Vánocích líbit, že to nebude třeba stejný jako všude, možná bude, protože já jsem prostě nikdy vánoční videa netočila pořádně, ale tak uvidíme. uvidíme. Těším se na vaše názory, těším se na vaše komentáře. Samozřejmě všechny odkazy na produkty, které jsem vám tady dneska ukazovala, budete mít dole pod videem. Vy mi dejte vědět, co byste si letos přáli od Ježíška, a těším se na vás u dalšího videa. Takže se mějte krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, posílejte mi je, vy víte kam, a uvidíme se příště. Teda doufám, pokud vám nevadí, že dneska jsem taková zrychlená, naspídovaná, protože prostě nestíhám. Tak jo, mějte se hezky, čau!